Jste připraveni, děti? Ano, kapitáne! Já vás neslyším! Ano, kapitáne! Jo! Kdo hledá s detektorem na širých polích? Johnny Hříb je! A kdo hledá poklady ze všech nejlíp? Johnny Hříb je! A jestli snad někdo z vás pochyby má? Johnny Hříb je! Tak Hříb je vám po hlavě lopatou dá! Johnny Hříb je! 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 Zdar, Luďa, tak tady máme takovýhle krásný modrý sud, co v něm je? Voda. No, já jsem vyrazil zase na návštěvu na Vysočinu, k rodince tady. No a detík jsem si samozřejmě přibal do batůšku. Ale tady parádně, oni tady hnedka takhle za zahrádkou mají takovýhle obří pole. Teďka je dokonce, je tam, je to takový strniště s podrostem jetelů, takže se tam bude dát krásně chodit. Na jiných polích by bylo bahníko lepivý. Si tady vždycky takhle odskočím, třeba na hodinku, na dvě si trochu popípat a uvidíme, co tady padne. No, já už jsem tady hledal někdy před rokem, to bylo hrozně zmrzlý, ale padlo tady pár penízků, takže něco tady bude určitě takhle hnedka na kraji vesničky. A jdem na to. No, tak hledání se zatím odkládá. Byl jsem odvolán k naléhavé činnosti. Poklad? Je tam zlato nějaký? Koupíme si za to kinder vajíčko, za poklad. Tak jo. Jo, tak jo. No, jsme zpátky ve hře. A tady máme první signáleček, hezký. No, tak zní v celku švarně. Co to bude? Hele. Mince, hustě. Jedno heler. Ne. Filer, dvou filer. To je hustý to, hned takhle na rozjezd dvou filerek. Tady nic moc, ale tady vidíme tu korunku. I rok tam bude vidět, až to prozkoumám. To dobrý, no to hned takhle mincička na rozjezd, super. Hele, a hned další krásný signálek, že by to tady nakonec bylo dobrý. A bylo to přesně to, čeho jsem se obával. Tračka, výčepní pivíčko. No, dobrý. No, a další hezký signálek následoval záhy, takže zase asi tračka nějak. Ale kdo ví? To je ty kráso, tak to je teďka to jedno halerek. To jsou provozní 1900. To tak hustě to. Mincičky se sypou. To je fakt dobrý stav teda. To je paráda. Třeba tady bude i větší nějaká mince, to super. Tady bude asi nějaký hodně na povrchu. A jenom takhle podeberem. Opět to řeví jak teda nějaký drobáček. Jo, tak zase mince, no to si děláš srandu. Teď to vypadá na krýcárek, ne, dvouheler. 1912. No, teď jsem ho zašpinil. To chce tohle za drobákový políčko. Nejhorší to, super. No, hned zase další pěkný signálek, to jestli to bude další mince, to tak už nepůjdu hledat nikdy nikam jinam, to je snad. Jo, no proto. Další trhací víčko. Takže dneska si jedeme jenom víčka a mince, to je paráda. Tak je to asi pivovar Pelhřimov, super to. Tam je ten poutník, ne? Ale to ještě nebyl v té době asi poutník. Tak tady jsme měli dalšího pardála. Už bylo o něco hlubší. Co teď? To je napětí. Co tak další mince, ne? Další drobák. Další dvouheler. Vypadá to tak. Jo, ale krásný opět.
1897. Oleštíme ho trošku. Je to povej, to parádní stav. Já nevím, no, mě to prostě baví to. Člověk se takhle vyleze na políčko, sbírá si ty drobáčky, pohodička to. Co myslíte? To vypadá teďka na změnu. Vypadá to na hliníček, taková žlutá mince. 1953, jo, pěťáček. No, to je příjemná změna teda. Těch helerků a podobně. Pěkný je. Super. Tak teď jsem tady asi něco doloval z hlubiny, jako nic moc signálek, ale nakonec to vypadl knoflíček. Takovejhle měděnej čtyřdírák i s takovýmhle zdobením. Takový ještě teda nemám, tak dobrý. Ten se šikne do sbírečky. Co tady máme to? To snad tady nebude v zemi, ne? Takže ne, to... Krutě. Co to je, ta lžička? To je jako konec lžičky, no konec to, čím se nabírá, ale takhle zdobený. Co to je za matroš, ale trochu to vypadá jak arzen bronz, ale to je blbost. No takhle to vypadá jak nějaký brouk. Kánej, ten matroš, to vypadá jak nějaký zčernalý stříbro, ne? Takový blištivý. O co by to jako bylo? To je vůbec lžička, fakt nevím, to si budu muset nějak dohledat. Každopádně se mi to líbí. To. No, co tam zabručilo do toho, ale jinak se mi zdal docela ucházející signálek to mince, že by větší nějaká. Hukot, hukot, co to máme? Co to je? Je to dvojkáble náhodou? Janošíkem, nebo co to na tom je. Mohla by to být ta dvojkačka. Ten Janoš tam bývá vždycky takový hodně světej, no. Juknem na to. No, tak dvojčička je tady vidět, takže to je ta dvojkoruna rok 48, no, ale já nevím, z čeho to vyráběly tyhle mince. Že tam dávali nějaký zinek nebo něco. Ty jsou vždycky úplně mrtvý, no, škoda. Nemám ještě takovou hezkou žádnou. No, tady bude nějaký další, tak si obťáček pod povrchem jenom. Signálek pro lenochy, co už jsem nadlábnul. No, nicméně tam něco bručí, takže to bude asi bordílek. Ale bordílek to nebude, protože přesně takhle bručí arzen bronzáčky. To vypadá to, že je takový zdobený trochu. No jo, takový ten vrstvený. Jdeme ho otřít. Experta. No jo, to je pěkný vypouklenec. Parádička to. No, tak já si skáknu na obídek a od polku sem ještě třeba zajdu na hodinku, na dvě, no. Mám to fakt minutu od baráčku, takže těžká pohodička. To je fakt sen, jak skočit to. Na chvíli zapípat. A padá to, padá. Super. No to je ráno jak z pohádky, to jo. Tak já mám změnu plánu, včera už jsem to nestíhal, to hledání. Hrozně jsem se na oběd nadspal řízkama. Pak jsem si ještě svařoval rejč. Už to stihlo i zreznout takhle přes noc. Krása, to. Všichni svářeči se chytají za hlavu. No pak přišel soused jezeďák, jestli bych mu nepomohl to najít v kupce hnoje to nějaký železovo, který si tam furt propíchává gumu od traktora. Tak jsem se hodinu babral v hnoji, nic jsem tam se ní nenašel, jenom nějaký to kousky. Tady na té vesnici je to fakt krutý, jo. Tady si lidi myslí, že jste nějaký superman, když máte detektor. Tuhle přišel nějaký strejc, že mu normálně nějaký senzibil řekl, že má pod schodama na půdě schovaný poklad. Tak bych to chtěl prověřit, tak mě tam nahnal, jako ať mu tam propípám, což jsem mu říkal, že blbost, že v baráku to bude hrozně řvát. Taky že řvalo, jo. Pak z něho vypadlo, že pod těma schodama má nějaký traverzy, jo. Tady jsem poklad nenašel. Tuhle zase přišel jiný chlápek, tyjo, že mu v lese vypadl nějaký čep od traktoru, nějaký docela drahý, jestli mu ho nenajdu. Tak jsem si měl někam 10 kiláků do lesa. No a pak, když jsem přijel na místo, tak jsem viděl, že tam má paseku, tyjo, kde jsou popadaný stromy jeden vedle druhýho, úplně v obří smrky, takže se tam nedalo stejně vůbec hledat. Nevím, no, ty lidi si myslí, že prostě ten detektor najde všechno, no. Je to tady krutý na té vsi. No, nic, konec řečí, jdeme hledat. Mám zase nějaký ty dvě hodinky, tak by mohlo padnout opět pár minciček. No, tady máme první vylomozený ranní signálek. Tady zase trhačka, nebo
nebo mincička. Je to tady v tom chundelatým drnu a já jenom trnu. Co to bude za super věc? Nebo nějaký koniklec? Co to je? Hliníkový kolečko nějaký úplně tenoučký. Tak to fakt nevím. No, dobrý. No, to nám tam trochu praská do toho. Ale zkusíme ho, třeba by to mohl být nějaký knoflík. Nebo stříbrňák. Něco takovýho. No. Furt to tam tak nějak škrká. Tak uvidíme. Kde je tady? Kráso. Tak tam zase vidím něco do stříbrna. Jo. Uf, ty krása. Tak on to je niklák. To je ten 20 haler. Ježiš, to, jak to bylo se úlek, že to je stříbrňák. Ale i takhle paráda, tenhle ten jsem nenašel, ani nepamatuju teda. 20 halerek a vypadá to, že bude i v celku slušný. To jo, tak super rozjezd po ránu. To jo, jdu ho očistit, paráda. No, 1894, to je vyvedený kousek, ty bývají mnohem horší, to jo. Tak to je parádička, to mám radost. Super. Teď jsem tady měl takový silný signálek, myslel jsem, že bordel, takový nějaký kus mědi, ale po bližším prozkoumání to vypadá zdobeně. A vevnitř to vypadá, že je snad i jakoby nějaký hřeben. Tak jestli to může být klidně nějaký malý hřebínek, třeba slonovinový nebo něco takového. To je docela zajímavý. Ale on už mi vypadl, no. Nevím, jestli to bude plást nebo fakt třeba ta slonovina. Mohla by být. No, to ještě kouknu, to je zajímavý teda. No zajímavý, hele, byl to takovýhle vysunovací hřebínek. Já nevím, jestli to je plast, nebo to, nevím, jak to může být tak starý, no. Třeba první republika, to už asi plasty byly. To fakt zajímavý artefakt. No, tak ještě nám ani neroztála jinovacka a máme tady další pěkný signálek. Co to padá. To se nám líbí. No, tak se ukaž signálníče. Trochu to vypadá na nějaký penízek. Kde seš? Hele! To jo, tak to asi nebude nic moc. Starýho padík asi. Jo, padík první republika. Krásnej bude, snad trochu očistíme, super. No super, tyhle bývají fakt hezký. 1922. Žužo. Ale teď jsem tady měl povrcháče. Jsem to vydloubnul a hned to takhle vyskočilo. Ale tenhle ten penízek už mě nevyleká. Ten mě nevyleká. Zlatáček. 1970. Krásná věcička. V dobrým stavu. Ty se taky počítej. Teďka jsem měl to těžkou šňůru bordelů. Fakt jsem narazil na nějaký ložisko hliníkový. Ale až teď zase vypadl nějaký penízek, asi 2 halerek to bude. Jo, to vypadá to, že zase bude krásný, no jo. 1893, ty penízky jsou tady pěkný docela. Pohodička. Tak není možno, fakt po metru další drobáček. A co to zase bude? Zase 2 haler? Teďka 1912. Ale jako dobrý, no. Potěší. To po 2 metrech další takovej mincovní. Tak teďka už to teda natočím od začátku, abyste neříkali, že si tam dávám furt ten jeden dokola. Jestli to bude 2 haler teda, samozřejmě. Hele, tentokrát to nebude 2 haler. Ale hliníkový desetáček. No. Starší mince to teda není, ale mince to je. 1962. Dobrý.
Takže by čtvrtá mince v řadě. Ale nevím, nevím, tohle mi úplně nepřišlo mincovní. Ale uvidíme teda. Tak co? Hele, tak knoflo. No, takový malý arzen bronzáček. Pohoda, pěkná změna. Tak tohle nějaká lajna snut. Teď mi zase padnul toho desetáček první republika a pět desetinek Rakousko-Uhersko. Ale to nebudu dávat do videa, jsou to takový mrtvolný stavy. A teď toho další signálek, a co to je? To závažičko, hustě. To takový větší závažičko, jsem teda zase další dobu nenašel. Doma pak koukneme, jestli na sobě má nějaký značky a podobně, ale paráda. Závažička já mám rád. Když jsem byl malej, tak jsem si prej jedno strčil do pusy a nechtěl jsem ho vyndat. Až když mě táta proplesk, tak jsem ho prej vypliv. A on to pokračuje, to jo. Teď mám to 7 nálezů v řadě, bez bordílku. Což je hodně hustý teda. Tak už nevím, jestli to mám vůbec ukazovat, ale vypadá to na další dvouheler. Tentokrát 1894. Taková rychlovečka. Ty fakt padají teda, super. Co to je to? Divoký husy táhnou na jich. Tak pozor na něj. Jsem měl takový hlubší signálek a vypadá to na nějaký kolečko, ale mohlo by být tentokrát i větší. Co? Hala tlustší. To je. No. Vypadá to dost mrtvolně. Takže by nějaká maruška. Nebo krejcárek 1816. Víme, jestli tam něco spatříme. Dobrý to. Hele, tady máme hlavu nějakého cápka. Tady nic moc, ale já si myslím, že by to mohl být krejcár Josef II. Nebo něco takového. To je dobrý. Ta větší mincička padla. Jenom teda mrtvolnější stav, no, co se dá dělat. No, tak se mi moje dvouhodinovka pomalu nachýkla ke konci. Tady máme možná teda poslední signálek, nějaký penízek. Ježíš, další dlouháčko. To není možný. Tak dobrý, no. Dobrý rozlučkový signálek, tak asi půjdem. A tak já myslím, že velká parádička to. Fakt jsem toho tady našel docela spoustu. Mě vždycky nejvíc fascinuje to takový ty řeči, všude už je všechno to prohledaný, nikde už nic není, jo. Pak člověk vidí takovýhle to bezbřehý lány a to vyzbírání nebude nikdy snad, nebo nevím, no to tady prostě nikdy nikdo nehledal třeba na těch políčkách. Takže pohodička. Ale já myslím, že hodně dobrý to. Dal jsem tomu dvě dvouhodinovky, takže vlastně 4 hodiny, což je jedna taková obyč hledačka normální. A padlo to hodně, no. Tady pouzdírko na hřeben. Lžíce nevím, jestli může být nějaká ta alpaka nebo něco takového. No, jinak teda převaha dvouhelerků, ale krásný, no. Pak knoflíčky, ty větší mince nějaký to. Tady krásný 20 heler, to je fakt parádička, no. Pohodička. Takhle u zahrádky, za plotem. A je, už na mě jdou majitele. To bude vyhazov. Ale tady to pípa. Kope špatně. Tady bude poklad, hele, tady někde. Tady no. Chceš kopat ty? Je. To je velký kus. Hele. Je někde tady ten poklad. Hele. Tak on to je možná penízek nějaký. A co to je, to penízek? To je to. Nebo to je knoflík? Kačná, jo. Tak děkuju. On to je asi knoflík. To je nějaký zdobený. No, zahrabeme to, no. No, to je libovej knoflíček. No, uplácej to pořádně. Nej na to mít své otroky. To je dobrý knoflík, dobrý.